Vítám vás na dalším povídání o cestě z deprese, ve kterém budu žehnat. Trošku tomu v mém vnitřním životě předcházela jakási snaha bejt na starý kolena laskavější, vlídnější a hodnější. Tak jsem si na to chtěl udělat nějakou afirmaci, ale pokud možno ne, v takovém stylu jako o, jaký já jsem vznešený, ušlechtilý, láskyplný člověk, tak můj vnitřní chlapeček, starý sprosťák, mi pomohl vymyslet takovou píchy prostou imaginaci, která zní takto. Jsem dobroser a trénuju dobrovoser. Jsem dobroser, to znamená, že jako seru dobro, že generuju dobro. A dobrovoser je technika, jak někoho osrat dobrem. Ne jak osrat dobro, ale jak osrat dobrem, což je něco úplně jiného. A nám se to zalíbilo, tak to jedeme pravidelně jako imaginaci v rámci našich spirituálních rutin. Takže ještě jednou, jsem dobroser a trénuju dobrovoser. No a dneska jsem se probudil v takový příjemný náladě, překvapivě. Já mám dneska narozeniny, je mi 72 let. A jak jsem takovej byl dobře naladěný, tak jsem v rámci své ranní pobožnosti, když jsem tam byl zakleklej, tak jsem se pustil takový bilancování, jako jakých bylo těch 72 let doteď. A tak mi u toho bylo jako docela hezky. Takový jsem byl jako naplněný vděčností. No a v tu chvíli se ve mně rozjela potřeba všemu tomu nějak požehnat. A já jsem si uvědomil, že to navazuje na tu imaginaci, protože žehnání je typický dobrovoser, kdy vlastně tam pumpuju dobro. Jo? Takže já jsem si rozjel žehnání a bylo mi v tom dobře, takže jsem se rozžehnal, takže jsem nemohl přestat. A teď bych to chtěl tady vám zopakovat na kameru. To samý. Prostě dobrovoser, žehnání. Jo? Tak ty ruce, já jsem tam měl takhle a když to vidím na té obrazovce, to nevypadá moc dobře, tak já si je složím dolů a budu je tak mít v duchu. Jo? Žehnám sám sobě za to, že jsem se dožil v relativním zdraví 72 let. Žehnám svým rodičům, žehnám jejich rodičům, žehnám všem svým předkům, žehnám všem svým bývalým manželkám, žehnám všem svým dětem a jejich dětem. Žehnám všem svým milenkám. Žehnám všem svým klientům. A žehnám i všem svým divákům, to znamená konkrétně vám taky žehnám osobně, berte si to osobně. Já žehnám tomuhle příjemnému bytečku, který je mi klidným a bezpečným útočištěm. Žehnám celému Radotínu, který je krásné místo pro život. Žehnám celý týhle krásný český zemi. Žehnám celý zeměkouli. Žehnám celý naší galaxii. A žehnám celému vesmíru. A nejvíc ze všeho žehnám tobě, ty moje milovaná posvátná existence. No, a to je celý. Jo? Zvedá to letovou hladinu. Kratinký komentář, jo? Tohle mě se za celou tu dobu tam neozval jediný odpor, nemá to tam žádnou opozici, což přičítám tomu, že už prostě skoro 90 let drilu přijetí každodenně. Tak tady se to zúročuje, jo? Že prostě to žehnání tam nenaráží na žádné překážky. A opravdu to zvedá letovou hladinu a já vám velmi doporučuju, abyste to nějakým způsobem zkusili napodobovat.
abyste to zkusili dělat jako já. Většina lidí částečně nevědomně svůj život neustále proklíná. A ono je to trapně jednoduchý. Čím víc budete svůj život proklínat, tím víc ho budete mít prokletej. A čím víc budete svému životu žehnat, tím víc ho budete mít požehnanej. Jak prosté. Zkuste se tím víc řídit. A k tomu vám přeju hodně lásky ve všech podobách.